tak se spojuj, nehej bam. Ještě mě čeká sobota a trénink s Másou. Zábavný vypínání na spotky s písou. Mám před sebou konečně další zápas. Bez chráničů se budeme pěkně šípat. Nemůžu se dočkat pár dní na relax. Už jenom ladím váhu, abych mohl boxovat. Muay Thai, bojuj, abys žil. Muay Thai, bojuj, abys vítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, man neporazitelný tým. Muay Thai, bojuj, abys žil. Muay Thai, bojuj, abys vítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, man neporazitelný tým. Skoro připravený, sedíme v backstage. Ještě čekám, až Petr připraví tejpy. A je tu nástupovka, dělám jí pohnou. 9x10 udělá stylou show. Teď přichází na řadu tanec White Crew. Uctívám svýho trenéra, to je ten pravej super crew. Začal zápas, jsem lehce nervózní. Adrenalin způsobil, že nejsem tak aktivní. V klinči prohrávám, jsem trochu mimo. Modlím se, ať už sakra skončí to první kolo. Už ležím na zemi, rozhodčí mě počítá. Jsem zpátky na nohách, mar posen, tak nevzává. Je tu pauza, Petr mi radí taktiku, se kterou svýho soupeře totálně rozštípu. Ještě si odpočinu a trochu napiju. A je tu druhý kolo, který jasně vyhraju. Lehce povoluju, přebírám útoky. Kombinace zakonču tvrdými low kicky. Když seš do klinče, strhnu tě na zem. Nevíš si vůbec rady, jak Hans Gruz se spejblem. Když pošlu round kick, snažíš se ho chytnout. Je to rána, že se můžeš sotva nadechnout. Chci prostě vyhrát radši KO nežli na body. Muay Thai, bojuj, abys žil. Muay Thai, bojuj, abys vítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, vyšívat. Nemůžu se dočkat pár dní na relax. Už jenom ladím váhu, abych mohl boxovat. Muay Thai, bojuj, abys žil. Muay Thai, bojuj, abys vítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, man neporazitelný tým. Muay Thai, bojuj, abys žil. Muay Thai, bojuj, abys vítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, man neporazitelný tým. Skoro připravený, sedíme v backstage. Ještě čekám, až Petr připraví tejpy. A je tu nástupovka, dělám jí pohnou. 9x10 udělá stylou show. Teď přichází na řadu tanec White Crew. Uctívám svýho trenéra, to je ten pravej super crew. Začal zápas, jsem lehce nervózní. Adrenalin způsobil, že nejsem tak aktivní. V klinči prohrávám, jsem trochu mimo. Modlím se, ať už sakra skončí to první kolo. Už ležím na zemi, rozhodčí mě počítá. Jsem zpátky na nohách, mar posen, tak nevzává. Je tu pauza, Petr mi radí taktiku, se kterou svýho soupeře totálně rozštípu. Ještě si odpočinu a trochu napiju. A je tu druhý kolo, který jasně vyhraju. Lehce povoluju, přebírám útoky. Kombinace zakonču tvrdými low kicky. Když seš do klinče, strhnu tě na zem. Nevíš si vůbec rady, jak Hans Gruz se spejblem. Když pošlu round kick, snažíš se ho chytnout. Je to rána, že se můžeš sotva nadechnout. Chci prostě vyhrát radši KO nežli na body. Proto tě vypínám pozady. Bojuj, abys žil. Muay Thai, bojuj, abys vítězil. Muay Thai.